Jedna žena se na mě obrátila s otázkou, která mě inspirovala k dnešnímu videu. A sice se mě ptala, co mám dělat proto, aby můj vztah s partnerem vydržel. Žádné moje vztahy neměly dlouhé trvání. Vždycky se to tak nějak překulilo do ztracena. A tak dnešní video je o tom, co můžeme udělat proto, abychom vztah nejenom navázali, ale abychom v něm i šťastně zůstali. A vezmu to od lesa. A protože někdy, když vstupujeme do vztahů, které nemají delšího trvání, to může souviset nejenom s partnerem, nejenom s naším chováním ve vztahu, ale vůbec i s naší připraveností do vztahu. Protože může být, že třeba do vztahu na podvědomé úrovni se sami bráníme jít. Pochopitelně hlava by chtěla, i srdce touží, ale můžou tam být nějaká vnitřní přesvědčení, která nás chtějí ochránit před vztahem. A tak si vybereme někoho, kdo třeba ani vůbec není dostupný, kdo je třeba dokonce zadaný, anebo je to člověk, který chce mít velkou míru svobody, nechce se vázat, vlastně na nás nemá úplně moc času. Zkrátka si vybereme partnera, který tam pro nás moc nebude. A to může souviset i s tím, že my sami nejsme připraveni ve vztahu naplno být. Protože máme obavy, protože se bojíme. Třeba se bojíme, abychom nebyli opuštění, bojíme se jít do větší hloubky, bojíme se hlubší intimity. A znovu říkám, tohle bývá na podvědomé úrovni. Může to souviset s tím, jaký vztah žili naši rodiče. A my se bojíme, že to bude podobně hrozné. Může to mít kořeny v naší předchozí životní zkušenosti. Těch důvodů může být celá řada. Ale tohle je první věc, na kterou bych si posvítila. Jsem opravdu připravená být ve vztahu? Jsem opravdu připravená do toho jít? Jsem opravdu připravená otevřít se a udělat maximum pro to, abychom si dovolili i sami sebe nechat proměnit tím, jak ve vztahu jsme. No a pak je další rovina, a to je, koho si vybírám. A i případně, jak já ve vztahu jsem. Takže pojďme nejprve k tomu, koho si vybírám. Jak už jsem říkala, je možnost, že si vyberu někoho, kdo není úplně připravený ve vztahu být. Třeba má někoho jiného. A nebo má tolik kamarádů, tolik zálib, tolik koníčků, že se vlastně ani moc nevidíme. Nebo má velkou potřebu svobody a prostoru a dává si velký pozor na to, abychom spolu náhodou nebyli moc. A nebo je to partner váhavý a nerozhodný, který vlastně úplně neví. A když neudělám potřebný krok já, tak on neudělá žádný. Těch scénářů je možná celá řada. A tak i na to bych se podívala. Pokud je tam třeba nějaký vzorec, který se stále opakuje, tak už jenom to, že ho začneme vidět, že ho začneme rozklíčovávat, vede k dalším vnitřním posunům. Další ta rovina se týká toho, jak já se chovám ve vztahu, když do vztahu vstoupím. Poměrně často se setkávám s tím, že zejména ženy, ale může se to pochopitelně a týká se to i mužů, ale já teď budu mluvit o ženách, že s tím, jak vstoupí do vztahu, tak sami sebe začnou nějakým způsobem měnit. A to samo o sobě není na škodu. To je pro nás přirozené, že se nám mění životní styl, nějakým způsobem nás ovlivňuje ten druhý člověk, mění se naše preference, naše záliby, objevujeme nový svět, objevujeme nově i sebe skrze toho druhého. To všechno je přirozené. Ale
Je to současně otázka míry. Protože se setkávám i s tím, že například žena sama sebe úplně vzdá v tom novém vztahu. Najednou přestanou existovat všechny její předchozí kamarádky, přestanou existovat její předchozí záliby, jakmile on se ozve, všechno nechá ležet a běžet a utíká za ním. Okamžitě je pro něj dostupná. A třeba jí i autenticky přestane bavit to všechno, co dělala předtím. A jak už jsem říkala, zatímco je v pořádku, když nás přestane bavit nějaká část našeho předchozího života a objevíme nové zájmy, nové záliby, tak je ale podezřelé, pokud by se to stalo na všech frontách. Za mě je obrovsky důležité, abychom si dál zachovávali to, co nám v našem životě bylo milé, ať už jsou to přátelské vztahy, anebo různé aktivity a záliby. Je důležité, abychom, i když jsme nově ve vztahu, zůstávali stále ukotvení i sami v sobě. Abychom se nevzdávali hned všeho, čím jsme byli. A jak už jsem zmiňovala, někteří, a může to být žena i muž, mají tu tendenci sami sebe úplně vzdát. Jednak proto, že je to velmi vyživující a fascinující, když jsme zamilovaní, být s tím druhým. A je přirozené, že třeba po tu intenzivní fázi zamilovanosti opravdu většina naší energie plyne jeden k druhému. Ale současně bych si hlídala, aby ten druhý neobsadil úplně všechny aspekty našeho života. Aby se nestal tím jediným středobodem našeho vesmíru. Abychom se nevzdávali svých dalších přátel nebo aktivit kvůli němu a nebo kvůli ní. A proč? V neposlední řadě i proto, že když se takto proměníme, když se vzdáme všeho, co jsme předtím měli rádi, tak se pro toho nového partnera ve výsledku stáváme neatraktivní, protože on se zamiloval do té verze nás, která tam byla předtím, než přišel on. A pokud všechno toto vzdám, tak pravděpodobně i já začnu být jiná. Nehledě na to, že někdo má tendenci se tak moc přizpůsobovat, bojí se vyjádřit jakoukoliv nelibost, bojí se neznelíbit partnerovi. A honem se vším souhlasí, se vším přitaká. A to není zdravé a není to dobré ani pro ten nový vztah. A pochopitelně ne pro nás samotné. A pokud třeba patříš mezi ty, kdo k tomu mají tendenci velmi se přizpůsobit tomu druhému, se vším být zajedno, za každou cenu vyhovět, za každou cenu být vstříc, tak na to opravdu velký pozor. A vědomně si znovu a znovu pokládat i tu otázku, co zajímá mě, co baví mě, co je pro mě důležité, jak bych žil nebo žila, kdyby tady ten druhý člověk nebyl. A uděláme maximum pro to, abychom podporovali a vyživovali i ten svůj svět bez naší drahé polovičky. A to je obrovsky důležitá ingredience úspěšných dlouhodobých vztahů. Protože pak jsme stabilní jak po boku partnera, tak i bez něj. A pochopitelně to není o tom, abychom byli zcela samostatné jednotky. Určitá míra provázanosti a ovlivňování je v blízkých intimních vztazích přirozená. Ale jde zkrátka o to, aby se partner nestal celým naším světem. Protože jednak dříve nebo později on může být rozčarovaný, že vlastně najednou má po boku někoho jiného, než s kým začal chodit. A současně i pro nás samotné to může být najednou vlastně velmi nepříjemné.
Protože když se ve všem tolik přizpůsobíme, tak se může dost dobře stát, že po určité době se nám partner začne zprotivovat, nebo ty věci, které děláme spolu. A vůbec si nevšimneme, jak jsme sami sebe do toho navezli. Tahle dynamika v chování má většinou původ v dětství, kdy jsme se snažili za každou cenu být správně, dělat ty dobré věci, kdy jsme usilovali o lásku našich rodičů a třeba jsme i mohli mít takové rodiče, kteří nedovolovali jakékoliv vybočení, jakýkoliv vzdor, a tak jsme se naučili být hodní a poslušní a milí, aby nás měli rádi. A tuhle tendenci pak přenášíme i do dalších vztahů v našem životě. Ale neznamená to, že by to tak mělo zůstat navždy. A je jenom na nás, kdy se rozhodneme tuto dynamiku zpozorovat a změnit. A dát větší důraz na to, co prožívám, co potřebuji. A komunikovat a dělat to, co máme rádi. A současně i komunikovat a nedělat, co pro nás není dobré. A to je osvěžující ve výsledku i pro partnera. Zatímco to sebou může přinést určité třecí plochy, tak pokud to je v rozumné míře, to vůbec není na škodu, protože právě třecí plochy jsou i základem pro přitažlivost, pro určité napětí, které nás sice může rušit, ale na druhou stranu způsobuje ve vztahu i živost a touhu být jeden s druhým. Pojď se mnou pozdílet do komentářů, jaké zkušenosti máš v souvislosti s tématem ty. A pokud tě témata, o kterých mluvím, zaujala a chceš se posunout dál, tak tě nasměruji na dvě praktické cesty. Jedním z nich je můj kurz Jak se otevřít do vztahu, který je určený ženám, co si přejí přitáhnout toho nej partnera. A procházím tam s ženami jejich vlastní vnitřní cestu proměny, tak aby se změnil třeba i jejich pohled na muže, aby věděli, co udělat, aby vytvořili ten nejlepší vztah ve svém životě a současně, jaké změny potřebují projít v sobě. A pokud tě zaujala ta dynamika toho, kdy mluvím o tom, nepřizpůsobuj se ve všem partnerovi, a je to přitom tvoje téma, tak tě může podpořit kurz Láska je tvůj zdroj, který je o tom, abychom vnímali sebe, naslouchali sobě, ctili své pocity, ctili své potřeby, a toto v kurzu velmi praktickým způsobem začneš trénovat, prožívat a stělesňovat. A díky tomu se začne měnit i tvůj život a tvoje vztahy.